Vítám vás u mého prvního videa v mém kanále. Dneska to video točím ve fucking 22:17, takže možná se budu říkat nějaký randomácký japingy. Dneska si rozehrám nějakou kariérku. Jsem totálně jako unavený, takže možná budu japovat úplně jako nesmysl, takže trošku mě štve. Možná se pak ještě v průběhu tohle kanálu se nezlepší zvuk, tady ty sluchátka jsou pěkně na hovno. Kámo, tenhle trenér je úplně nejlepší, kam. Dáme jo, Kovář, kámo, a dáme tam samozřejmě Česko, ne žádný Afganistán, vole. No, pak jsem totálně unavený, takže prosím tohle berte s rezervou a jsem úplně kucht, jako jsem jako fakt úplně kucht. Za Barcu ne, kámo Malaga. Jo, jdem za Malagí, za naši krásnou Malagu, kámo, jenom to rád. Malagu je to tak jako za mě sympatický klub za mě. Tak jdem hrát za Malagu, za tu kámo, za Fenerbahče. Ok, jdeme hrát kariéru za Fenerbahče mezi skautování se teda vypnu, ale budeme hrát mezi totálníma kebabama, takže to bude úplně v pohodě. Tady máte tak nastavení, co se vždycky dávám. Dolary, ty si dám na eura. Evropské soutěže. Jo, tak jsme ne. Ok, budem evropského za náš pan Kovář už trénuje naši krásná prostě Fenerbahče. Nejdřív se dopověděl zemře na týmeček, protože to je úplně jako nejlepší tam. Tak ukáž. Je to zajímavý tým, ty vole. Taktiku tu mrd... že na moji klasičku dáme 5-2-3 a budem betonáře, budem 4-2-4, kámo, to je nejlepší formací a Edinčeko, ty vole. Kach, ok. Tady už má 35 let, jo. People you don't. Tak kebabové tým, ty vole. To jsou 3 Aydin. Ok, Šimánský, Jandos. 25, Ambra mám 27. No tak ty vole. Já se strašně bojím, že to ta první ty vole. nějakého záložníka. Škriňár tam je. Takže bychom potřebovali koupit nějakýho toho, máme nás přestupy kolik nám nadělali 29 milionů, tak to je v pohodě. To se nejdřív můj hlavní cheat code je prostě se jako první podívat do oných hráčí, protože tam občas byly totální šílenosti, jako se dávám, co tady je plus Chavos. Klikuji teraz Romo, ne, nic. To jsem fakt dneska unaven, takže dneska to bude kratší. Tady Adopo. Jako sorry, ale kámo. Bohužel se pak vyplo natáčení, ale už pak nic se nestalo, takže asi čau.